prosím. Živýho na hraní. Jasný. Jak se říká? Děkujeme. Co to bude? Kapra, vykuchat a naporcovat. Počkej, nemůže to být letos bez utrpení? Prosím tě, pojď. Šťastný a nabustěný. Zlomíš. Pojď Dobrou. Petře, mám pro tebe dárek. Já pro tebe taky. Je, GG Booster vánoční edice. To je, počkat, to je. To jsou ponožky? Ponožka? A vždyť to smrdí, to jsi měl na sobě. Adame, Vánoce nejsou přece o dárkách. To si říkáš, kámoš! Co říkáš, vole, co máš úplně na... Ty vole, co mě nechce, kurva, nebudeš si stěžovat, co mě a tvojí mámu nemáme na... Co jsi to řekl? Vánoce bez utrpení na ggbooster.com. Díky, že jsi se rozdělil. A děkuji za dárek, seženu tu druhou ponožku co nejdřív. Ale mě ta hra už moc nebaví, nedáme nějaký vánoční film? Jo, Die Hard bychom mohli pustit. Die Hard není vánoční film. Kurva, zlý nebo letěl Die Hard není vánoční film! Víš, palíčky